Semper Fi, všechno nebo nic. Chyťte je pod krkem a nepuste. Hlásí se střelecký seržant Army Army. Nastražte uši. Už vás někdy napadlo, jak se válečníci na bojišti dostali odházení kamenů tomuhle? Tak, dneska máte kliku. V dnešním dílu se budeme bavit o ničení bunkru. O zbraních, které dokážou vyhnat nepřátele z jejich zákopů. Nebo o pedění. Od starověkých zbraní, které dokázaly prorazit hradby až po výbušný, který naši vojenský hrdinové dodnes používají, aby vypravili nepřátelé na věčnost. Připravte se stéct hradby. Je čas nabíjet a pálit. History uvádí zajistit a nabít. Když koaliční síly ničily nepřátelské pozice v Iráku, měli k dispozici vyspělou technologii na ničení bunkrů, naváděnou pomocí GPS. Jenže než tahle špičková palebná síla přišla na svět, potřebovali jste k vyhnání nepřátel z opevnění něco trochu jiného. V minulosti neměli válečníci trhaviny, aby mohli vyhodit hradby do povětří. Museli teda vymyslet nějaký způsob, jak je rozbořit. Proto přišli s obrovskýma strojema, který byly konstruovaný k vrhání předmětů dost těžkých na to, aby se zdi zhroutili. A před 2,5 tisícem let to dělali takhle. 4. století před naším letopočtem, balista. Jméno je odvozený ze starořeckého slova házet. Balista měla 2 ramena na čepech, připojený k torzním pružinám. Když jste je stáhli dozadu, uložená energie posloužila k vržení balvanu nebo dokonce velkých šípů. Obléhací balista dokázala vrhat střely, které prorážely zdi a decimovali nepřátelský vojáky po skupinách na vzdálenost 500 metrů. Dneska tu se mnou je Eric Ludlam. Eriku, tohle si postavil, tak mi o tom něco řekni. Tohle je torzní stroj, to znamená, že tady jsou torzní svazky, které skroutíš pomocí podložek, a pak tady nahoře. V roce 332 před naším letopočtem Alexandr Veliký obléhal ostrovní město Tyr na jihu dnešního Libanonu. Použil balisty namontované na lodích k prorážení městských hraneb. My jsme si tamhle na lešení postavili figuríny a pokusíme se je srazit dolů. Teď vám předvedu, jak to Alexandr Veliký dělal, ale místo šípů a balvanů použijeme proti těm obráncům 100 metrů od nás melouny a dýně. Kdysi by to chtělo spoustu lidský síly, abyste tuhle příšeru natáhli. Ale my si ušetříme práci elektrickým navijákem. Raz, dva, tři. A moc vysoko. No. Balista byla konstruovaná na vrhání předmětů na hradby, ne přes ně. Ale dokážu si představit, že tohle by v pevnosti způsobilo pěkný bolení hlavy. Tohle je náš poslední pokus. Ale upozornili mě na to, že tohle je obléhací zbraň. Není to odstřelovačská puška, je to zatracená obléhací zbraň, kterou se střílí na hordy nepřátel. Naše horda se skládá ze 3 nepřátel. To není zrovna velká horda. Co? Je trochu malá. To je ono. Sakra, jednoho jsme trefili. Kdyby to byla zeď, rozbili bychom zeď a všichni by spadli dolů. Ano, přesně tak. Jsem si jistý, že stará dobrá balista by si užila bourání a drcení hradeb, ale věřte mi, že balisty nebyly jediná atrakce na pouti. Po staletích obléhání pevností armády vymysleli obléhací zbraně, které dokázaly vrhnout větší kameny mnohem dál.
12. století. Trebišet. Trebišet zdokonalili Francouzi během křižáckých výprav. Dělal stejnou práci jako balista, ale jiným způsobem, s větším dostřelem a účinkem. Trebišet fungoval jako obří páka s obrovským protizávažím, zavěšeným na kratším konci dlouhého otočního břevna, s košem na střelu na delším konci. Jakmile bylo protizávaží uvolněný, střela byla vržena ohromnou rychlostí a silou. Byla to dokonalá zbraň na postřelování opevnění hradu. Francouzský král Filip II. Použil 11 trebišetů, aby přesvědčil mocného sultána Saladina vydat v roce 1191 město Akon. Já se na to tady v Novém Hampshire podívám s pěstitelem dýní a majitelem trebišetu Stevem Seegersem. Musím říct, že je to nádherný stroj. Jednoduchý stroj poháněný gravitací. Máme tu protizávaží. Váží více jak 6000 kilo. Hlavní účel stroje je vrhat balvany na hradby. Byl zkonstruovaný k boření opevnění. Postavil si ho a napadlo tě, že budeš potřebovat cíl. Jaký cíl by byl vhodnější? Hrad, že jo? Měl jsem tu starý recyklovaný sudy od oleje. Rozřezali jsme je a někdo je natřel tak, aby vypadali jako hrad. A teď je to náš cíl. To protizávaží má 6 tun. Kdysi by ke sražení toho ramene bylo zapotřebí víc než 40 chlapů. Naštěstí pro nás má Steve naviják. Kámen váží 80 kilo a my ho vystřelíme na vzdálenost 180 metrů, jako kdysi francouzský křižáci během obléhání Akonu. Máme zelenou připraven. Moc krátká. Zasáli jsme patu zdi hradu. To není špatný, ne? Docela dobrá trefa. Tak, nabijeme další balon. Máme zelenou. Přímej zásah. Trefili jsme se přímo do prostřed hradu. Tak se na to podíváme. Podívej na ten kráter. Koukej tamhle, asi jsme to jehně zabili. Chudák jehně. Chudák. A zlomili jsme koni nohu. Teď může odjet domů a v klidu odpočívat. Stejně jako balvany dokázal trebišet před hradební zdi, vrhat hořící balíky dechtu. Dřevěný budovy se slaměnou střechou uvnitř řadu vzplanuly a způsobily velkou nespokojenost. Pokud obránci nevydali město ani potom, museli jste si tam pro ně dojít. Když nemůžete zeď přelézt, musíte jí podlézt. Říká se tomu podkopávání a je to fakt něco. Když se váš nepřítel zavře do pevnosti, musíte vymyslet způsob, jak se mu dostat na kůži. Mluvím tu o vyhození bunkru do povětří. Už jsme viděli, jak se dá zbořit hradební zeď pomocí zbraní, jako je trebišet. Jenže tyhle vrháče kamenů občas na zničení cíle nestačily. Co uděláte, když házení kamenů na zdi nezabírá? Musíte se dostat pod zeď. Říká se tomu podkopávání a je to technika na boření bunkru, která se datuje až do starověku. Starí Řekové oslabili zdi obléhanýho města tím, že se pod nima vykopal tunel. Pak zapálili podpěry, štola se zhroutila spolu s půdou a hradební zdí nad ním. Mazaný, co? Ve středověku došlo doslova k explozi techniky podkopávání, když začali používat, no však víte co, no, černý prach. 9. století. Podkopávání pomocí černého prachu.
Černý prach byl první trhavinou používanou k ničení bunkrů. V bitvě u Vídně v roce 1683 otomanský minéři vyhodili části městských hradeb do povětří. Nakonec je Rakušáci zastavili vykopáváním vlastních tunelů a otomanský nájezdníky zastavili. Ale podkopávání pomocí černého prachu zůstalo taktikou používanou následujících několik století. Já se chystám zjistit, proč. Se mnou tu je pyromat, teda technik Mike Simons, můj kámoš Mike. Jak se máš? Ujde to. S Mikem, jen on a já, 50 kilo černého prachu. Já vím, že během občanské války používali černý prach. Během občanské války používali spousty černého prachu do kanonů, pušek a tak s ním vyhazovali věci do povětří. Černý prach během občanské války používali i k ničení bunkrů, třeba při obléhání Petersburgu ve Virginii. Vojska Unie konfederaci obklíčila, ale nedokázala proniknout do jejich opevnění. Vojáci Unie vykopali tunel dlouhý 155 metrů pod pozice konfederace a naplnili sklípek na jeho konci sudama s černým prachem. Výbuch udělal monstrózní díru. Nakonec měli kráter více než 10 metrů hluboký a asi 35 metrů široký. Říká se tomu bitva o kráter. Bohužel vojáci Unie se dopustili té taktické chyby, že vtrhli do kráteru. Zjistili, že je před nimi 10-metrová zeď a na ní sedí konfederační vojáci, kteří si říkali, no není to sranda, střílíme je jako ryby v sudu. Jasně. Nebyl to dobrý nápad. Chlapům, kteří dělali tuhle výbušnou práci, se říkalo sapéři. Od francouzského slova zákop. A já teď rozšířím jejich řady. Vykopeme díru, naládujeme ji černým prachem, zakryjeme a pak nahoru narovnáme tuhle velkou hromadu tvárnic. A pak to zapálíme. Tahle demonstrace ukáže, jak efektivně tunel naplněný černým prachem poškodí pevnost nad ním. Dobrý, my to ale s kopáním tunelů budeme mít jednodušší než Yankeeové. Chlap má pocit pořádný síly s takovým traktorem. Je tam dost místa na dalších 50 kilo, jo? Tehdy se roznět prováděl pomocí cestičky vysypaný černým prachem. Jenže my používáme něco trochu spolehlivější. Tohle hoří rychlostí asi metr za 2 nebo 3 minuty. Jo, fajn. Takže máme víc než dost času utéct. Pytle s pískem odkloní sílu výbuchu přímo nahoru. A tady máme naší hradební zeď. Tady je. To je šlehačka na našem banánku s čokoládou. Pustíme se do banánku, vyhodíme to tu do luftu. Hotovo, můžeš pálit. A jedem. Během bitvy o kráter použili 80x víc prachu, takže se tam moc dlouho nepotloukali. Asi 500 metrů od místa výbuchu se cítíme v bezpečí. Ale Mike nechce nic riskovat. 3, 2, 1. Páni. Přesunuli jsme spousty hlíny, že? To máš naprosto pravdu. Půjdeme se podívat na tu zkázu. To je pěkně velká díra. To je pěkný. Tvárnice jsou na cucky. Vypadá to, že 50 kilo černého prachu dokáže hradební zdí pěkně zatřást. Kdysi černý prach saperům dost pomáhal, ale nová trhavina měla usnadnit a zefektivnit podkopávání.
19. století. Podkopávání pomocí dynamitu. Chlapík, který nám dal Nobelovu cenu míru, nám taky dal dynamit. Správně, Alfred Nobel. Do té doby se jako trhavina používal hlavně černý prach a výkonnější, ale mnohem nestabilnější nitroglycerin. Nobel, chemik a technik, přišel na to, že manipulace s nitroglycerinem je mnohem bezpečnější, když se smíchá s křemíkem do jílu podobné pasty. Než byste se nadáli všichni, počínaje průmyslem a armádou konče, dynamit všichni chtěli. Tak do práce, co to tu máme? To, co vidíš, je dynamit. Je to standardní patrona dynamitu 3x20 cm pro trhací práce. Máme tu 50 kilo, kolik jsme měli černýho prachu při předchozím pokusu. Ale tentokrát očekáváme větší výbuch. Máme elektrickou rozbušku, můžeme ji odpálit z našeho úkrytu. Během první světové války probíhaly jedny z největších podkopávacích operací v historii u města Messín v Belgii. Britský, australský a kanadský jednotky vykopaly 21 tunelů od německých linií, pak je naložili 450 tunama trhavin. Sakra, chtěl bych tam tenkrát být. Následný výbuch zabil 10 000 nepřátelských vojáků, zničil většinu města a slyšeli ho lidi až v Anglii. Tohle je roznětka. Takhle ji chytíš, stiskneš tlačítko a dojde k výbuchu. Dobře. Koncert může začít. Pálíme. Uvidíme, co náš 50-kilový balíček radosti dokáže. 3, 2, 1. Země se pohnula. Cítil jsi, jak se země pohnula? Cítil. S černým prachem ne. Je to skvělý srovnání. Můžu říct, že je tu mnohem víc měkký země, než kolik jí bylo v minulý díře. Takže dynamit dokáže udělat větší díru než stejný množství černýho prachu, ale podkopávání nebyl jediný trik, který měl dynamit v rukávu. Snadno se přenášel, byl bezpečnější a to pro sapéry znamenalo hodně. Vyháněli jsme nepřítele z jejich skrýší vrháním kamenů. Přijmeš zasah a podkopáváním jejich bunkrů pomocí trhavin. Když se rozjela druhá světová válka, armády se dali do pohybu. Mobilita byla nejdůležitější. Když jste v terénu narazili na nepřátelskou pevnůstku nebo bunkr, kopání tunelu nebylo zrovna praktický. Bigoši v poli potřebovali nový přenosný prostředek, tak nepřítele, abychom tak řekli, vykořenit. Druhá světová válka, nálož na tyči. Odborník na výbušniny. Kenton Tucker s tebou přinesl nálož na tyči, která vypadá dost povědomě. Moje žena něco takového má, doma máme něco hodně podobného. Čistí s tím koberce, ale tak mě napadá, že tenhle krám by jí bouchnul do obličeje, že? To by jí bouchlo do obličeje. A taky je v tom spousta dynamitu? Přesně tak, spousta. Jak se tahle věc používá, Kentne? Nálož je upevněná na čepu, takže ji můžeš snadno umístit proti bunkru. Zapálíš zápalnici, ta dohoří k rozbušce, tohle je bleskovice, ta přivede k výbuchu dynamit, který prorazí díru. To je prorážecí nálož v kostce. Během druhé světové války byly nálože na teči konstruovaný k prorážení německého atlantického valu v Normandii.
V Tichomoří jsme je používali k ničení japonských bunkrů, třeba na Saipanu a Iwo Jimě. Kent ne, já to pochopil, takže se tenkrát vždycky snažili prorazit z boku nebo ze zadu, protože přední strana byla bráněná. Správně, jít proti bunkru byla sebevražda. Tak to dáme taky ze zadu. Dobře. Dobrý. Nechceme, aby se skopčáci dozvěděli, co se tu děje. Teď se stane tohle. Prorazíme skrz tohle díru. Veškerá energie nálože bude nasměrovaná skrz tuhle zeď. Fajn, takže už nezbývá nic jiného, než to spustit. Zapáleno. Už to hoří. Dobrý. Řekl bych, že nejchytřejší bude rychle odsud zmizet, a to hodně potichu. Teď uvidíte, jak nálož na tyči dokáže zlikvidovat typický bunkr z druhé světové války. To bylo slušný, co? Jo, povedlo se. Tohle jsem cítil. Úplně to se mnou zacoumalo, fakt. Doufám, že to Fritzek moc neschytal. Odpálili jsme Fritzky na věčnost, že jo? Jistě, já myslím, že jsme prorazili zeď. Co myslíš ty? Řekl bych, že tohle kulometný hnízdo už problémy dělat nebude. Jasně, vidíte výhody jednoduchý nálože na tyči oproti ohromné spoustě času a práce potřebných podkopání nepřátelského bunkru pomocí trhavin. Na mě nálož na tyči udělala docela dojem. Byla moc roztomilá, to je bez debaty, ale musí existovat i něco lepšího. Vždycky chceme něco víc. Často bylo zapotřebí mít po ruce výkon nálože na tyči, ale v mnohem šikovnějším bali. Druhá světová válka. Nálož v brašně. V druhé světové válce nosili odborníci na demolice plátěnou brašnu plnou trhavin, který se říkalo nálož brašně. To byl výborný, snadno použitelný a dobře přenosný prostředek na ničení bunkru. Je to jednoduchý, zatáhnutím zapálíte třecí zapalovač a hodíte tašku do nepřátelského bunkru. Tak se na to podívejte, nějaký bezohledný člověk zaparkoval auto na místě, kam chceme položit naši nálož brašně. Jasně, jasně, jako bych vás slyšel. Gany, to není bunkr, je to starý auto. Nálože vraště se nepoužívaly na auta. No, Einsteini, nálož vraště se dá použít v poli na zničení čehokoliv. Bunkru, mostu, překážek, vozidel, čeho vás napadne. Je to demoliční nástroj. A já mám v plánu zdemolovat právě tohle auto. Stačí zapálit třecí zapalovač a ten pak zapálí zápalnici. Odstranit pojistku a zatáhnout. Sakra, koukejte na to. Co kdybys to tam prostě hodil? V autě mám oběd. Pojď, přestaň skuhrat. Musíš taky něco překoust. Voják během druhé světové války mýval brašně asi 8 náložek trhaviny. Mohli ji položit v budově nebo hodit do nějakého otvoru. Slung into an opening. Now, if this was kdyby tohle byl japonský bunkr, už by asi nepředstavoval žádný problém. Promiň, Kentne, ale museli jsme něco vyhodit do povětří. Jak sami vidíte, ručně umisťovaný trhaviny během druhé světové války získali respekt. Koukejte na to.
No jen se podívejte, všude tu jsou rozházený kusy auta. Nálože na tyči nebo vrašně jsou na ničení bunkru skvělý, ale pomyslete na toho chudáka sapéra, který musel jít až k nepřátelským dveřím, aby je tam umístil. Proto někdo vymyslel ještě lepší řešení. 1983, M32, vícranej granátomet. Po druhé světové válce bylo dopraveni trhaviny bunkru snaží díky granátometům. Tahle zbraň byla oblíbená ve Vietnamu a je taktický zázrak i v Iráku. Ale možnost několika výstřelů dělá z M32 jeden z nejlepších přenosných nástrojů na ničení bunkru. To mi teda věřte. A mariňáci, jako je seržant Arkan z Camp Pendletonu v Kalifornii, M32 moc rád předvádějí. Je to velký granátový revolver, ráže 40 mm. Stačí, když víte, na co zamíříte, to taky trefíte. Zabíjí v okruhu 5 metrů, v okruhu 15 působí zranění. Přesně tak to máme rádi. Díky otáčejícímu se válci poháněnému pruženou dokáže M32 vypálit 6 40mm granátů za necelý 3 sekundy. A dejte, kdo si s tím vystřelí. Dostanete tříštivé víceúčelové náboje. Ty střely proniknou až 5cm ocelovým pancířem. Takže, když narazí na bunkr s pytlů s pískem, lehce pancéřovaný vozidlo nebo něco takového, tak tohle střelivo tím pronikne. Jasně, strobí ukazová, když mám kolem sebe takovýhle věci. Rád bych si vystřelil, jo? Jo. Tak mi to půjčte. Tady to je. Uvidíme, jak ten zázrak funguje. Tamhle máme bunkry z ocelových pancířů a brzy z nich bude ementál. Šest nádherných granátů Hellhound, letících rychlostí skoro 300 km za hodinu a všechny v cíli za necelý 3 sekundy. Pěkně z bezpečný vzdálenosti. Víte, co je na tom to nejhorší? Nevím. Jakmile člověk začne střílet, je moc těžký přestat. Bez váhání bych si ho vzal sebou do boje. Bavíme se o ničení bunkru a to znamená masivní palebnou sílu. Když přijde na to vyhnat nepřítele z jeho pohodlných úkrytů, trhaviny to dokážou čím dál tím líp. Jsem v Missouri ve Fort Leonard Wood, v ženijním učilišti armády Spojených států a základně první ženijní brigády. Ženistům se taky říká sapeři. Zdejší mládenci jsou moderní ničitelé bunkrů, který pokračují v tradici sapérů, která začala ve středověku. Ženisti mají dokonce ve znaku hrad. Co tomu říkáte? Moderní sapeři nekopou jen díry. Dneska se ženisti specializují na prorážení cesty útočným jednotkám a jedním z jejich oblíbených nástrojů je bleskovice. Bleskovice je tenká pružná trubice naplněná trhavinou zvanou pentrit. Vypadá trochu jako elektrický vodič, jenže tohle vybuchuje s větší silou než dynamit. Víc nám o ní poví štábní seržant Wilkins, hrdý americký saper z Fort Leonard Wood v Missouri. Řekněte mi něco o sapérech, jak se dostanou tam, kam se chtějí dostat. My nekopeme tunely a neplížíme se k bunkru. My si cestu prostřílíme dovnitř, skrz kolem, jakkoliv je potřeba, abychom se dostali k cíli nebo skrz cíl. A co je tohleto? Bleskovice, detonační šňůra, je to víceúčelový nástroj ženistů. Můžeme ji použít skoro na všechno.
a taky skoro na všechno používáme. Je univerzální. Jenže tohle se nezapaluje, potřebujete rozbušku. Správně, my na Bleskovici jednoduše adjustujeme M11. To je tahle rozbuška, kterou tu máme. Jo. Rozbuška s trubicí Nonel. Když iniciujeme trubici Nonel, vyšle detonační vlnu do rozbušky, která vyšle detonační vlnu do Bleskovice, která potom vybuchne. A můžeme něco vyhodit do vzduchu? Jistě. Ukážeme vám, jak se používá Bleskovice k vyražení dveří bunkru, aby mohli naši vojáci zaútočit. Ženista může Bleskovici vytvarovat, jak si vzpomene, pomocí běžných materiálů, jako je tahle lepicí páska. Ty dveře to pěkně z čerstva vyrazilo, že jo? Bez problémů. Podívejte se přesně v místě, kam jsme umístili trhovinu. Přesně tak. Fakt úžasný, taky to byla sakra exploze. Americký ženisti používají Bleskovici v městském prostředí neustále. Teda je to pořádný randál, co? Určitě. Tady jsou ty dveře. Jo. Vyrazilo to celou kliku a všechno ostatní. No jo, jako nic. Když narazíte na dveře a máte po ruce Bleskovici, můžete si prorazit cestu bez pozvání. Jenže co v případě, že nechcete jít dveřma? Na to máme oválnou nálož. Proč to má takovýhle tvar? Je třeba vystřelit díru do zdi nebo do střechy, abychom se mohli dostat dovnitř. Jo. Jasně, dobře. Vytváříme si tak alternativní vstup? Vystřelí to ve zdi dost velkou díru, aby jí prošel chlap? Určitě. Dobře, já si říkám, že s takovou spoustou Bleskovice se ta stěna sesype. Celá. Já bych předpovídal něco jiného. Podle mě to celé vypadne ven. Tahle černá silueta se normálně používá na střelnici jako terč, ale sledujte, co se stane s nějakým tím metrem Bleskovice. Tři, dva, jedna. Já to říkal. Pořád ještě kousek zůstal stát, vyhráli jsme oba, co vy na to? Dobře, tohle je podle mýho gusta, menší destrukce. Hlavní je, že jsme dosáhli cíle. Jo. Protože tudy se dovnitř určitě dostaneme. A tak nebo tak pár metrů Bleskovice vám otevře cestu do nepřátelského bunkru. Pokud chcete, aby se chovala trochu jinak, přidejte prostě vodu. Tohle je nálož s vodním impulzem, je to v podstatě Bleskovice. A tu obklopuje voda. Bleskovici dáme mezi baky s vodou, sevřeme ji mezi ně a pevně omotáme páskou, aby tam nebylo žádné slabé místo, nikde po obvodu těch vaků. Musíme to udělat velmi pečlivě. Tak, z té nálože vytěžíme maximální množství energie. Normálně Bleskovice řeže, ale s tímhle překážku odtlačíme. Takže až zatlačíme na ty dveře, panty se zlomí a dveře vletí dovnitř. Voda je na rozdíl od vzduchu nestlačitelná. Takže přenese veškerou sílu výbuchu tam, kde je jí potřeba. Tak si tu teorii prověříme v rámci taktického cvičení. Tohle je přesně to prostředí, ve kterém se naši vojáci ocitají v Iráku a Afghánistánu každý den.
Bude to takhle. Musíme vyčistit tohle městečko z Blízkého východu. Bejkoši postupují kupředu, ale máme tu problém. Jsou tu dveře, které je potřeba vyrazit, aby mohli vojáci vstoupit do budovy. Fajn, připraven? Připravený do akce. Půjdeme s ním. To je náš signál. Jdeme na věc. Pevný ocelový dveře, jako jsou tyhle, by samotná bleskovice asi neprorazila, jenže nálož s vodním impulzem vytvoří soustředěnější účinek a měla by je vyrazit z pantu. Dobrý, útočník tým připraven? Běhneme dovnitř a prohledáme budovu. Kdykoliv můžeme prohledávat budovu nebo vyrážet dveře. To je naše práce. My musíme umět všechno. Jak vidíte, když bleskovice zaklepe, otevírají se všechny dveře. Tomuhle neodolají žádný dveře. No a to není všechno. Vy máte ještě pár triků v rukávu, že jo, štábní seržant? Ale vy to víte. Když přijde na ničení bunkru a vyhazování věcí do luftu, sapéři armády Spojených států mají k dispozici spoustu prostředků. Tohle je jeden z těch nejužitečnějších. Tohle není modely na vychytráci. Je to kus plastický trhaviny C4. 1954. Trhavina C4. Tohle je plastická trhavina. Znamená to, že ji můžete vytvarovat, jak se vám zlíbí. Je to jako jíl. A pak ji můžete odpálit. Během druhé světové války britský komando používali plastickou trhavinu k sabotážím v týmu nepřítele. Dokonce nějaký nespokojený náckové použili trofejní britskou plastickou trhavinu během operace Valkýra, nepodeřeného atentátu na Adolfa Hitlera. Odborník na výbuštiny, štábní seržant Wilkins, mi o celé C4 poví víc. Nejlepší vlastností C4 je stabilita. Můžu se s ní dělat, co mě napadne, nevybuchne. Můžete ji prostřelit, můžu ji dokonce zapálit a nevybuchne. C4 má při ničení bunkrů bezpočet použití. Třeba když se nás nepřítel snaží držet dál od svých bunkrů pomocí odstnatýho drátu. Tohle je modifikovaná klempířská nálož, máme tu sloupek. Jasně, tyčka z plotu. To je ono. Takovouhle. Přesně. V armádě tomu říkáme sloupek. My vždycky všechno zkomplikujeme. A do toho sloupku dáme C4. Kolik jste tam dal? Dost, aby odvedla svoji práci. Pořádný kus. Celý ten trik spočívá v tom, že sloupek položíme jednoduše na tu drátěnou překážku. Jo. Adjustujeme rozbušku a až vybuchne, vybuchne i C4. A ten sloupek přesekne ten drát a překážka se rozpadne. Je to v podstatě jednoduché. Jasně. A vytvoří průchod skrz tu překážku. My vám teď předvedeme, jak by se nálož C4 použila v bojové situaci. Budeme simulovat nepřátelskou palbu proti nám. Takže svoje přiblížení budeme muset zamaskovat kouřem. Fajn, jdeme. Když nemají vojáci k dispozici těžký dělostřelectvo, musí obranu zničit sapéři. To je ničení bunkrů v pokusu. C4 přivedeme k výbuchu iniciačním řetězcem, který končí bleskovicí omotanou kolem nálože C4.
Teď se přesvědčíme, že drát je pryč. Jasně, je tady. Vojáci teď vběhli do toho tábora a pobíjejí nepřítele. Dělají s nepřítelem krátký proces. To je jejich živobytí. Vypadá to, že sapeři svůj úkol zase splnili. C4 je účinnější než černý prach, univerzálnější než dynamit a manipulace s ní je bezpečnější. A sapeři dokonce přišli na způsob, jak s její pomocí oživit středověkou techniku ničení bunkrů. Pamatujete si na tohle? Já už jsem vám ukazoval, jak obléhatelé hradu v 16. století katapultovali hořící balíky dechtu do tábora nepřátel, aby je vyděsili až ke kapitulaci. No a dneska sapeři taky dokážou plivat oheň, jen používají modernější materiály. C4 přivedeme k výbuchu. Ohnivá koule, vršek vzplane, prásk, uletí kryt. Odhodí to kryt. Nakonec výmetná nálož, která to vykopne ven. Jasně, takže v pořadí 1, 2, 3. Jo, to se používá od 16. století. Tři. Dva. Jedna. Vždycky nejde o to je zasáhnout. Občas je to divadýlko. Takže říkáte, že jsme jim zahráli divadýlko, jo? Není to paráda? Psychologický efekt něčeho takového má velkou váhu, víte? No jasně. Když na mě někdo odpálí něco takového, tak se tam už nikdy nevrátí. To je tutovka. Už jsme viděli, jak se C4 dokáže prorazit průchod skrz ostnatý drát, aby mohli mládenci projít. A taky jsem vám předvedl pěknou ohnivou bouři. Ale pořád jsme ještě neviděli, co dokáže samotná C4. Že ne? Už nám došly bunkry. Ale jelikož se blíží konec pořadu, napadlo mě, že by produkčnímu nevadilo, kdybych si na chvíli půjčil jeho auto. Tři. Dva. Jedna. Naprostá destrukce. No a to je všechno. Ničení bunkru urazilo pořádný kus cesty od útoku na hrad obrovskýma strojema. Až po dnešní vysoce mobilní trhaviny na dnešním bojišti. Hlásí se střelecký sržant Arlie Ermy. Držte prach v suchu. Vyrobil historii v roce 2011.